Možná si, vážení diváci, říkáte, tak takovou krásnou pec měla babička na Vysočině, potom ji ale zbourali a je to veliká škoda, protože v ní pekla úžasný chleba. No jo, ale vy si takovou pec můžete postavit sami, protože česká společnost Alpha Heat vyrábí takový hit, jako je tato pec. Ale já myslím, že víc nám o tom řekne pan Vladimír Čermák. Vladimíre, dobrý den. Dobrý den. Vladimíre, jaká je konstrukce této pece? Tato pec se skládá z 11 žárobetonových tvarovek, které jsou takovou stavebnicí a vy si můžete sami takovou pec sestavit právě proto, že tyto díly mají zámky a přesně do sebe zapadají. Nepotřebujete žádný další materiál spojovací ani lepící, prostě si to sami postavíte, ideálně ještě s kamarádem. Tak to je naprosto ideální, protože s kamarádem potom můžete ohodnotit nad kalíškem, jak se dílo povedlo. Jaké vlastnosti má žárobeton a jaké má výhody? Žárobeton má několik hlavních výhod, vypíchnu dvě, a to jsou vynikající akumulační vlastnosti a dobrou odolnost vůči náhlým změnám teplot. Ty akumulační vlastnosti jsou dobré v tom, že zatopíte s minimálním množstvem dřeva a pec se tak nakumuluje, že můžete ještě odpoledne bez problému upéct chleba a přes noc třeba usušit houby v peci. To je možná důvod, proč se žárobeton používá i do kotlů. Ano, přesně tak. Kromě těchto tvarovek na sestavení pece vyrábíme také tvarovky, které se používají do výzdívek kotlů na tuhá paliva. Vladimíre, jaká je obezdívka té pece a z čeho se vlastně skládá? Z kolika vrstev je ten korpus? Konkrétně tato obezdívka je tvořena hliníkovou fólií, poté izolační rohoží, poté omítka, běžná jádrová omítka, která musí být vyarmovaná tkaninou, aby nám nepopraskala, a navrch použijeme běžnou strukturovanou fasádní omítku, která samozřejmě musí být pod ní udělaná vrstva penetrace. Takže v podstatě si každý může potom pojednat ten povrch, jak chce. Přesně tak, jakoukoliv barvu, to ocení určitě ženy, ale může tam být klidně i jakákoliv mozaika nebo umělý pískovec, cokoliv. Na čem by ta pec měla stát? My k těm pecím dodáváme standardně kovové stoly, které si můžete objednat, ale můžete klidně si sami pec postavit na jakýkoliv základ, který máte doma pod pergolou a nebo na zahrádce. Stačí, aby byl rovný a nosný. Takže třeba i přizpůsobit stylu vaší restaurace nebo jakéhokoliv interiéru. Ano, přesně tak. Často tyto pece dodáváme do restaurací, do penzionu, do letních kuchyní, prostě tam, kde vytvářejí perfektní atmosféru. Jak dlouho to trvá, než se ta pec od zatopení vyhřeje a je připravena k pečení? Pro upečení pici vám stačí hodina. Pro chleba doporučujeme aspoň ty 2 hodiny s tím, že při pečení chleba už nesmí v peci hořet oheň, ale musí být pouze žhavé uhlíky, které vyhřejí i po tu dobu pečení chleba celou tu pec tak, aby se vám chleba dobře upekl. To znamená, že díky vynikajícím akumulačním vlastnostem té pece je tam minimální spotřeba paliva. Přesně tak, minimální spotřeba paliva, a znovu se vracíme k té akumulaci. Má i tu další výhodu, že po upečení chleba již nepřikládáte, dáte přes noc do pece na nějakém plechu houby nebo křížaly, ráno vyndáte suché. A navíc krásně topí. Vy už jste narazil na to, co všechno v ní můžeme péct. Takže už zmiňovanou pizzu nebo chleba, to můžeme péct přímo na podlaze pece. Materiál je certifikovaný pro přímý styk s potravinami, takže se nemusíme ničeho bát. A nebo upečeme jakékoliv maso. Na pečení masa samozřejmě doporučujeme a dodáváme rošt z nerezu, který zamezuje odkapávání tuku přímo na podlahu pece. Nebo v hrnci, v římském hrnci v litinovém upečeme jakoukoliv drůbež, ryby, i sladké pečivo se peče v této peci. Může taková pec stát i venku? Ano, pec může stát úplně bez problému venku, má voděodolnou povrchovou úpravu. A jak dlouho nám vydrží? Ta životnost je asi velmi dlouhá. Ano, to není přesně změřeno, vydrží roky. Takže tahle pec vám opravdu nespadne. Můžeme si někde ty pece a ty stavebnice prohlédnout? Ano, můžete se přijet podívat k nám do Telče, kde kromě těchto krásných pecí můžete vidět i krásné náměstí, a nebo na internetových stránkách www.ignis-panem.cz.
Vladimíre, děkuji za tu instruktáž a za ty cenné informace a přeji, ať se daří. A pro vás, vážení diváci, je to krásná inspirace.